Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Tinačka Lape. Happy birthday to you. Tak, Josefe Václave, 19. To už seš opravdu chlap. Tak, to už si mi říkal loni, tati. Jo? No. A nejsi snad? Už jsi volil, ne? No. Tak, kocourku, zdraví, štěstí a úspěch ve všem, nač v životě šáhneš. No jo, šampíčko, brut. Víš, kolik to stálo? No, ale nebudeme dneska troška si. Tak, všichni na ex. Na ex. Nebudeme se šetřit, dneska se rozšoupneme. Válečku, 19. Připadá mi to jako včera, co jsme si tě přivezli z porodnice. No, byl jsi takový tintítko, mrňavý. O nosko je už tebe kus chlapa, ty chlape. Však nás to taky stálo práce, než jsme si tě vypiplali. Ty jsi vůbec nechtěl jíst. Maminka tě překrmovala. Pořád si říkalo, že ta naše ekonomika jde cugrunt, tak abys přiměl na sobě zásoby, víš? A do tří let si neusnul jinak, než s dudlíkem. No. A pleny. Teda ty si nosil těch, strašně bylo, dlouho. Bratře Žižko, popojedem. Tak. 19 let je v životě člověku jenom jednou. Jednou, dvakrát, dám si zahrát, po třetí se budu smát. A, ale, Josefinko, přece nám to dneska nebudeš kazit. No to. Já jsem jenom taková šťastná. No. Tak jaro, abys věděla, jedna lešťovička nedělá. A tak, no, tak napít se všichni na ex. Everybody drinking. Žádný strach, v lednici se chladí další. A ještě je tady ten dědečku v koně. No to máš pravdu. No to schovával nakonec války, víš, pak až padnou komunisti. To už jsem ti říkal. Pak, no pak až bude tátovi 20, až se oženíš, víš. Jo, jo, jo. Až se dědovi narodí první vnuk. A pořád bylo škoda mu ho otevřít, no. Až nakonec umřel. Má to smysl takhle šetřit? Odpovím si sám, nemá. Tak, bratře Žižko, popojedem? Popojedem. Mnoga lieta živio. Tak na ten náš mejdan. Na další mejdany s maminkou a s tatínkem. Dívej se, prosím tě, vždycky při přípitku si dívej tomu, s kým si připíš do očí, víš, tak? Jo. Na zdraví. Tak co, kocoure? Ještě se ti netočí trošičku hlava? Ne, já jsem v pohodě. Ne? A víš, že mě už trošičku, jo? Jo? No, trošilinku, víš, no už to není, co to bývalo, viď, táčo. Dopít!